Zdraví všechny diváky, já jsem Hans a vítám vás z takového mého menšího retro gameplaye z hry Bruce Lee 2, která je, jak můžete vidět, z roku 1984. Tohle je takový remake, aby to jelo pod moderníma Windowsama, protože původně to byla, myslím, že ani ne DOSovka, ale možná ještě na nějaký starý, jak tomu říkám, takový ty televizo konzole, jako je pravda, že televizi se připojují dnešní konzole, ale to byly zase takový ty hodně nenápadný, který jste si pořádně ani nevšimli a vypadalo to, jako kdyby se to hrali přímo z té televize. Jako byste tomu žádnou takovou krabičku neměli, nebo aspoň tak já jsem to vnímal. Každopádně, proč jsem se rozhodl tuhle hru hrát, nebo respektive proč jsem se rozhodl ji natáčet? Je to proto, že jsem teďkon si přeinstaloval systém z XPček na osmičky. Já vím, že mě teď bude ta hitovat za to, že jsem si dal osmičky, protože to je hrozný systém, já vím. Ale jako ono má to i svoje výhody. A tuhle hru jsem se rozhodl teda natáčet proto, že teďkonc musím na Steam instalovat všechny hry znovu. A no prostě než to všechno nainstaluje, tak bych chtěl něco natočit. No tak jsem se rozhodl pro tuhle tu hru, kterou mám vlastně by the way z jednoho časopisu, nebudu teda jmenovat, protože nechci dělat nějak reklamu, abyste na mě nenadávali v komentářích, že dělám reklamu tady časopisu. Řekl vám prostě jenom, že to bylo na DVDčku k jednomu časopisu hernímu. A já myslím, že ti, co ten časopis znají, tak budou vědět, který to je. No, teď se pustíme do hry. Tato hra je fakt zajímavá. Tam jsem mohl vidět příběh, ale teda jsem ho teda nečet, protože... Nebo takhle, já jsem ho četl a teďka jsem ho nečet, protože nechci zdržovat, už jsem se dost zdržel tím úvodem. Že můžete vidět, ta grafika je taková... No, jako není špatná, to se říct nedá, jako na tu dobu je to docela dobrý. A dost jakože... co jsem chtěl říct? No jsem rád, že ten týpek, ten... HD remake udělal, protože... Nebo HD remake. To není tak ani HD remake, jako spíš remake, aby to bylo kompatibilní s Windows sama novejma, jo, ale... protože jako ono je to ve stejném rozlišení, jako to bylo v tom 84. roce, jo. Můžete vidět, tady takhle jako prostě Bruce Lee, tady takový žlutej, prostě žluto-černý. Jinak, jak můžete vidět, jak jsem si otevřel dveře, a tady je první nepřítel. Takovej, já nevím, samuraj nebo něco takového, já nevím, co to je za týpka. Nejsem si úplně jistý, co to jakože je. Každopádně jsem ho porazili a tady na té hře je taková zajímavá věc, že když porazíte nějakého nepřítele, tak on se v každém na každé další obrazovce, kde vlastně kam přijdete, tak on se tam objeví znovu. Jo, teď se tady třeba objevilo zase, jak můžete vidět. No tady skočíme dolů do příkopu. Tak, já už jsem to teda trochu hrál. Trochu víc jsem to hrál, ale jakože nedohrál jsem to, takže opravdu netuším, jak to končí. A ani nevím, jestli to dohraju tady v tomhle gameplayi. Každopádně pokud bych to nedojel, tak určitě mi napište, pokud byste chtěli, abych to dohrál. Jediný, co mě štve, že to nemá savey, takže kdybyste chtěli další part potom, tak bych to musel hrát od znova. Tím bych vás teda samozřejmě nezatěžoval, ale bych to začal natáčet až od chvíle, kde vlastně skončím v tomhletom. Pokud to teda nedohraju, já to možná dohraju, je to možný, ale já bych to teda nesázel, ta hra je docela těžká. S tím to tak nevypadá, protože jsem ani jednou neumřel, ale je to docela těžký. Počkej, kam lezu, jo, dobrý, mám se mít, dobrý, já jsem trochu zmatený. Jak můžete vidět, je to false 05, tak to ukazuje počet životů, nevím, proč se jmenuje přesně false. To možná budou vědět fanoušci Bruce Leeho, ale prostě jsou to životy. A jako podle mě je to na takovouhle hru celkem dost životů. Nevím teda, kolik se dávalo životů tady v té době, ale jako prostě většinou bývají u her 3 životy na začátku. A tady jich máte hned 5, takže to je dobrý. Jinak tady mám už Bruce Lee z červena, jak jste právě mohli vidět, ano. Když je dlouho pod vodou, může tam i umřít. Což podle mě na tu dobu hodně dobrý. A tady tohle jsem vám ještě nevysvětlil, to nevím přesně co je, ale asi jsou to nějaký klíče, vypadá to sice jako nějaký lampiony, ale jsou to klíče prostě, jo. Tady bacha na nějaký ty ostny, tam hlavně nespadnout, tak. Tady jsme si otevřeli dveře, takže já teďka počkám, až tady proletí tyhle raketky, to jsem přesně nepochopil, co jako je. Ale vím, že když mě to trefí, tak je po mně, takže na to je potřeba si dávat bacha. A tady vylezeme nahoru teďkonc a tady přelezeme po těch liánách.
Což je taky celkem zajímavá věc, tady, hop. Takhle lezeme a tady to přeskočím do druhou stranu, tady k tomuhle. Tady jsem hodněkrát umřel tady na tom, protože já jsem skočil tady do té druhé obrazovky a rovnou jsem vletěl tady do těch ostnů, jo. Takže tady potřeboval asi na to bacha. Tak, tady tohle poberem a můžeme jít tady dolů. A já teď se tady chytnu a... No tak se nechytnu, ale to nevadí, netrefila mě raketka, takže jsem v cajku. Tady to taky celkem zajímavé, tady jsem taky párkrát umřel, když jsem to hrál poprvé, takže tady se musíme skrčit. A pak to projít do prčic, já jsem idiot. No. A vidíte, že i po tolika zkušenostech s tímhletím, protože já jsem to hrál aspoň 10krát už, tuhle tu hru, tak po už pár zkušenostech už víte, co máte kde dělat, tak, ale jako no, tahle hra vás může pořád překvapit, protože to jsem zjistil, tak dál ty kola jsou takový hodně zajímavý už a nebudu vám to teda spoilovat, abyste to viděli sami. Jinak ten Yin-Yang, co tady vidíte, tak to je život. Tak, tady tohle růžový, to když na to skočím, tak se mi tady objeví tady tenhle ten žebřík, po kterým pak můžu vylíst nahoru. Já jsem původně nevěděl, čemu to jako je, když mi to tady jenom udělá takový malý žebříček, který nikam nevede. Ale uvidíte se sami, kam to vede a proč to tam je, jaký to má význam. Tak, tady jsem epický, no já jsem dělat epický jump rovnou z toho, ale to je jedno. Takže bych rovnou proletěl tou, nebo těma dveřma a rovnou tady skočil dolů, ale tak co. Teď ono je to asi jedno. Tady vlezem zpátky nahoru. A pak budeme úplně na začátek. Tahle hra se mi líbí v tom, že vlastně to není jako ve spoustě her, že tam prostě máte level, který jednou projdete a už tam nikdy nevrátíte. Tady prostě třeba dvakrát, třikrát vrátíte do jedné lokace jenom proto, abyste se prostě dostali dál. Což se mi fakt líbí. Tak, tady musíme skočit na strom. To jsem taky dlouho bloumal nad tím, co tady mám jakože dělat. A myslel jsem, že musím skočit tady na strom a potom tady na ty hradby. A nespadnout potom hlavně, že jo, taky. Tak, jinak si můžete všimnout, že ten týpek mě asi zdálně nic nedělá, ale pokud mě bude mlátit dost dlouho, tak mě může i zabít. Ubrat jen život, takže to je potřeba taky stávat bacha. Horší bude, až tam potkám pár dalších týpků. Já jsem teda narazil zatím na 3, co jsem to hrál. A pak už to celkem maso, jako oni se tam pak mlátí mezi sebou a tak, takže jako docela i sranda. A dobrý je, že oni neumí skákat, takže se tady za velmi nedostanou. Do prčita, jsem idiot. Hello. Tak. Nejlepší, když už potom jednou porazíte, jak před něm jenom zdrhat, protože ono zbytečně pak ztrácíte čas tím, že je zabijete, protože oni se stejně zase objeví, takže ono je to úplně jedno, jestli je zabijete nebo ne. Jenom na poprvé, myslím, je to potřeba. Ale nejsem si úplně jistý. Já je teda na poprvé vždycky zabijím, protože proč ne? Oni se stejně objeví, myslím si, a i kdybych je nezabil. Takže ono je to asi jedno. Tak, tady si skočíme dolů. Tady. Stáhneme za tohle a ono nám tady zhodí most. Tak, tady vylezeme zpátky po tom žebříku. A tady ještě budeme muset jít tady doprava. Je to doprava, že jo? Jo, je to doprava, dobrý. Tak, tady je... Tady jsou další klíče a tím otevřeme tohleto. Docela sranda je, že je můžete i nalákat do pasti, takže se můžou zabít sami, ale ne, vždycky se to povede. Mně se to většinou povede tak, že do té pasti nevletí oni, ale já. Nebo tam vletím já a oni za mnou. To je taky možnost. No tady to přeskočíme a počkáme si na toho týpka, abych vám to ukázal. Jo, on běží, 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 prostě jo, je to úplný idiot, protože on prostě jde a najednou hop! A pár do prázdna a konec. Tak, teď to tady projdem. Tady to není nějak extra těžký, ale za chvilku to bude horší. Za chvilku narazím na takového dalšího týpka. Který už přece jenom trochu silnější, než tady ten buzík s mečem. Doprčit, to jsem nechtěl. Tak. Jo, já musím ještě tady a tak. Musím uznat, že tady jakože celkem ty platformy jsou docela skrytý, takže jsem docela dlouho to hledal u některých těch levelů. Když jsem je našel třeba tam u těch stromů nebo tady u toho, u těch soch. Ale jako moc se mi to líbí. Tady jak můžete vidět, tak se máme dostat tam k tomu růžovému, aby jsme otevřeli ten poklop tady dole. Tady tenhle ten. Ale nedoskočíme tam odtamtud, takže... To je idiot. Budeme tam sejít se střechy. No aby jsme se tam dostali, musíme jít tady s tím vrchem. No aby jsme se na ten vrch dostali, musíme jít tady a tady vylíst nahoru. Tak. Tady máme druhýho typka, což nevím kdo je, to nějaký asi Afro Ninja, nebo já nevím, něco takového. No a tak je tady všechny zmlátíme takhle, pojďme, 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 umři. Umři, tak. Dobrý.
Pozbíráme tady vždycky klíče, a on se tam za chvilku objeví takový žebřík. Jako ten, byl ten předtím. Tak, tady ten. Tady pojem vylazem, tady jsme chvilku v bezpečí. A tady to, co, tady to chce jakože docela dobrý načasování, aby vás netrefily ty raketky. Protože jak si můžete všimnout, tak když přeskakujete na ty boční tady ty věže, tak oni míří proti vám, takže je potřeba se opravdu dobře načasovat, aby vás netrefili. Tak, teďka rychle doprčit. Hop. Nahoru. Myslím, že mě ani netrefil teď konc. Tak, teď. Hop. Počkám, až proletí, protože bych nerad, mě to tady zabilo teď konc. Tak. Jak jste mohli vidět, tak nám to udělalo další žebřík. A ti bystřeši z vás už si určitě všimli, že tady nahoře jsou 4 životy. Což je úplně super. Máme teďka 9 životů. Jako kočka. A teď skáčeme po těch střechách, jak jsem vám předtím říkal. Tady na druhou stranu a jsme tam. Je to hodně vychytaný, jako to se mi líbí fakt. Hlavně to vracení se do starších lokací. Oh, teď to byl double kill. No. Tak, teď jsme tady dole. Tady už začínají ty zajímavější levely, kde je raketka všude. Nebo raketky jsou všude a nedají vám pokoj. Jedna věc, co mi taková, jakože mi přijde jako taková zajímavá, je, že když vylezete na žebřík, tak z něho nemůžete slíz dolů a musíte jít prostě dolů jinudy. A bacha, tady bych neměl skákat, protože tady jsou nahoře, jak můžete vidět ty ostny. A když do nich skočím, tak je po mně, jo. Takže to bych opravdu nerad. Já si tady jenom seberu ty klíče a tady nahoře, tady taky je to zajímavý, tady pozbírám všechny ty klíče a fakt mi to udělá také žebřík tady k tomu růžovému. A nejzajímavější část přijde tady dole, protože ono se mi to tady pak otevře a no, uvidíte sami, sakra. Uvidíte sami, to je ta část, kde jsem ztroskotal hodněkrát, ale nakonec jsem na to naštěstí teda přišel a ale i tak to není nic extra lehkého. Je tam potřeba používat takový speciální karatistický kousky, abyste to zvládli, protože jinak to prostě nedáte. A fakt jako mě to docela překvapilo. Tak, tady si vlezeme nahoru, tady je to ještě celkem lehký, jo. Prostě jenom občas vyletí raketka. Tady vylezeme nahoru a tohle sebereme. A pak to budeme teda mít. Tady, jak můžete vidět, tak už se nám tady udělal ten žebřík. No a když po něm vylezeme, tak oni na mě teda nemůžou chvilku. A jak vidíte, jsou to úplně idioti, protože tenhle ten týpek za chvilku určitě vletí do těch ostnů, když jsem to říkal. Tohle určitě taky. No, jasně. Tak a teď konc teda tu se dobře načasovat, aby to nebyla nějaká raketka, která letí úplně v blbě tady s tím, ale takhle se dá skočit. Jo, úplně v pohodě, ale jako já jsem nad tím ztroskotal hodněkrát. To jste měli vidět těch mých 150 pokusů, když jsem tohle zkoušel udělat a furt mi to nešlo. Tohle jsou takový proudy speciální, které mě vedou. Já po nich můžu teda slít jako po žebříku, ale vede mě to někdy aj samo. To záleží na směru. Jo, a tady Chuck Norris. Tady tohle mě hodně překvapilo. Říkám si, co tady dělá Chuck Norris. Se právě sebral černou kočku, ty jo. No to je jedno, prostě je tady Chuck Norris a můžete ho porazit, což je super. Ale on se vrátí. To by nebyl Chuck Norris, kdyby se nevrátil, že jo? Jste nějak všichni tady nepřátelé, protože tady je prostě takový divný respawn, že někoho zabijete a on se pak v další místnosti objeví znovu. Do prčic! Jsem byl trochu nepozorný a zaplatil jsem to životem. A počkej, tady musíme dávat bacha, protože tady jsou ty ostny všude na stropě. Takže neskákat tam, kde to zrovna není potřeba. Jo, tady slezeme dolů a tady bude taková zajímavá část, kdy vlastně musíme vylézt nahoru a vždycky se musíme skrčit, aby nás netrefila ta raketka. Já tomu říkám furt raketka, ale já myslím, že to je asi něco jiného, nebo já nevím. Mně to nějak sem nepasuje tady to prostředí. Nevím, kdybyste věděli, co to je, tak mi to napište do komentářů určitě, protože já bych to celkem rád věděl. Ale podle mě jsou to teda raketky, no. Takový nějaký divný raketky. Ale jsou to pořád raketky. A i když jsou divný. Do prčic! Tyjo, tak tolik failů jsem na tom neudělal, ani když jsem to hrál poprvé, tady tu část. To je divný. To je hodně divný. Lidi, já už vidím, jak to sfailuju a ani se nedostanu do další místnosti. Pak tam bude taková zajímavá část, kde no, já vám to nebudu spoilovat, uvidíte sami, jako já vám nebudu povídat hry dopředu. A do prčic! Jsem tam nebyl! Doháje, lidičky, tohle bude fail jako prase. Ty vole, slez dolů! Ne, ne! Ty krávo, tak tohle bylo hodně těsně, lidičky.
Máme už jenom 3 životy, nebo respektive 4, protože tady naštěstí aj takový nultý život, takže to je taky dobře, ale dost mě to štve, protože předtím jsem to tak hezky skillil a teďkon to sfailuju na takové úplně jednoduché překážce. To se mi fakt vůbec nelíbí. Do prčic, já jsem tam měl počkat. Ach jo. Ach jo, já už vidím, že to nedám prostě. A jestli teďka umřu, tak už to s ním hrát nebudu. Nechám jenom na vás, jestli abych natočil další part. Protože jako ono... On mi se ta hra celkem i líbí. Pište mi do komentářů, jestli se vám ta hra líbí. Samozřejmě nemůžete ji porovnávat s dnešními hrami, že jo? Protože ty mají pomalu už fotorealistickou grafiku a tak. A hratelnost taky někde jinde, 3Dčka, propracování, jo? Ale jako ono... Na tu dobu je to dost dobrý, si myslím. Nevím teda přesně, jaký byly v té době hry, já jsem jich moc teda nehrál. Že si přece jenom ty hry jsou starší než já. A myslím si, že i než většina z vás, takže jako ono... Ono... Já se docela blbě porovnávat, když jsem žádnou hru z té doby nehrál, ale jako já si myslím, že ve své době, kdy vyšla, tak docela i vyčnívala. Protože takovýhle prvky dobrý se většinou neobjevují ani v dnešních hrách, takže já si myslím, že byla opravdu vyčnívající nad ostatní své doby, takže jako určitě jedině plus. Tady můžete vidět dva takový řekněme, bonusový životy, protože se pro ně vůbec jít nemusím. Tady úplně nejlepší počkat si do prčic, idiote! Počkat si, aby je to zabilo, ty týpky. Je to úplně nejlepší způsob, tak. Teďkon jsem chcípl dvakrát a sebral jsem dva životy, takže mi to úplně na nic, ale to už je jedna teďkonc. Tak, Chuck Norris umřel. Výborně. No a je to. Teďkonc přijde ta hnusná část, kdy je tady takovejhle pás, po kterém jezdí tyhle bílé věci, které mě zabijou. A já musím dobře načasovat skoky, abych se přesto dostal. Takže uvidíte sami, jak hardcore tohle to je. No, většinou to nesfejlím hned na začátku, ale OK. Musíme to trochu jinak. Taklenc a taklenc a taklenc. A jsme tady. Tady už to je něco horší, tady to jezdí proti sobě, takže tady musíme, au, to načasovat ještě trochu jinak. Tak pozor, hop. Tady to ještě jde fakt, tady jako tady to není tak těžký. Tady to bude horší. Pokud jinak jsem se přes tohle ještě nikdy nedostal. Tohle je taková část, která prostě mě vždycky dostala. A já nevím ani co dál, pokud se nepletu. Možná se pletu, možná jsem tam byl, ale podle mě ne, mě už to pak nic neříká. Nevím, jestli se tam dostanu, tak jsem dobrý, ale podle mě ne. Já jsem prostě failure tady v tomhletom. Tahle hra je těžká, jako všechny hry z téhleté doby prostě jo. Tehdy byly hry hodně těžký a je to jako vidět, no. Protože ono, dnešní hry třeba, když jsou těžký, tak to třeba na první pohled se tak nezdá, jo, ale tady ty starší, tam je to fakt vidět asi podle mě na první pohled, protože ono hodně lidí aj ví, jak jsou ty hry těžký, takže já myslím, že tam ani není potřeba to říkat, protože já myslím, že to je každému jasný. Tak, a teďkon si teda ale do prčic. Poslední, ne, ještě není poslední, předposlední život. Já doufám, že to dám, protože bych vám rád ukázal další část a sám bych se na ně rád podíval, takže jako tak, no, tak jsme tady nahoře a tohle nedám lidičky, protože tohle je hardcore jako prase. Au! Tak jo, tohle je fakt hardcore, jo, to je něco. Takže teď máme poslední pokus lidičky, teď bude ta úplně finální část, takže pokud tady tyhle věcičky nahoře neseberu, ty yin-yangy, tak jsem skončil. A jdeme na to. Poslední pokus. Doufám, že bude aspoň dobrý, že se aspoň dostanu tady nahoru. A jdeme! Tralalalalalala. Sakra. Dobře. Hop, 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 hop. No, výborně. Tak, teďkonc to budeme muset, ale... Ne, abych to nezakřik, hele. Abych to nezakřik, protože... Ne! Failík, lidi, game over a... Konec. Takže já vám děkuji, že jste se na tohleto videjko podívali. Doufám, že se vám líbilo, že se vám líbila i tahle hra retro, protože já jsem nikdy moc retro hry nehrál. Ani nenatáčel, nebo spíš nenatáčel, já jsem je hrál, ale nenatáčel jsem je, takže pokud byste chtěli, abych pokračoval v této, doufám, dobře rozjeté sérii retro her. To znamená, já retro hry beru starší než roku 2000. Jo, jenom abyste
abyste věděli. Takže pokud byste chtěli, abych natáčel další retro hry, nebo pokud byste třeba chtěli, abych natáčel, abych pokračoval v této hře, abych ji třeba i dohrál, tak mi určitě dejte vědět. Já budu rád za každou odezvu, kterou mi v komentářích dáte, nebo ať už komentářík, nebo i lajky a takhle. Klidně i odběr mi dejte, budu fakt rád. Když třeba se někomu budou líbit tyhle moje videjka, třeba klidně i jenom tyhle videjka, protože já si myslím, že retro hry jsou určitě dobrý. Porovnání s dnešními hrama sice nesnesou, ale jako určitě ve své době bavili hodně. Já myslím, že je mnohem víc, než i dnes baví některé hry, co vyšly teďko nedávno třeba. A já vám tedy děkuji za zhlédnutí, děkuji vám za pozornost a ať vás provází síla.